Já vás všechny zdravím ze severu Čech. Jolíčku jsem slíbila, že vyrazím na zápas Liberec Slavie. Sice tu byly nějaké komplikace, ale já sliby dodržím, takže jsem tady. Pojďte, kluci, druhý kolo jdete. 10 sekund za váma. Hezký zákrok! Ja. Ja, ja, das Slovan ještě doma neprohrál, takže jsem hodně zvědavá, jestli tomu bude tak i dnes. Myslím si, že to bude minimálně plichta, že remíza. No, já samozřejmě rozumím, že Ondra, věříš tomu, že dneska Slavie uteče to z nich? 100%, 3-1 Čeká. Tak uvidíme. Každopádně víš o tom, že Slovan tady ještě neprohrál? No jo, tak jako, to je minulost. Takže dneska prostě to mažeme a dneska prostě... Nemají šanci, dohrajou o 9. OK, uvidíme. No, jako koukám, Slávy si mají hodně velkou podporu, ale samozřejmě já Slovanu věřím, že aspoň dokáže Slávy si hodně podporu. Můžeme jít? Už jo. Tak jdeme. Slávy, jdeme. Slovanu Honza Mikula právě teď dostal červenou kartu za faul na brankáře Slávie Ondry Koláře. No, já jsem zvědavá, jak teďkon Slávie bude hrát, protože hráli taky proti 10 na Baníku a tam to nezvládli. My city don't show me no love in this. Tento zápas je zajímavý z hlediska pozice trenéra Slávy Jindřicha Trpišovského, který tu byl ještě před rokem jako doma. Já vzpomínám, odvedl tady hodně práce a taky jsme s ním hodně zažili v evropské lize. No. A zatím ho nikdo nenahradil z těch tady. Pane Šelhavý, vidím, že jste přijel dneska do Liberce, předpokládám, že zkontrolovat reprezentanty. Přesně tak. Dneska mi to vyšlo na Slávy tady a navíc v Liberci jsem působil, tak se to hodilo, takže jsem tady potkal spoustu známých kamarádů, takže a ještě k tomu ten zápas, tak jsem rád, že jsem tady. Já už tady piju horký čaj, začíná nám přetuhovat. Most of the people are so close-minded. They go into school and they work in a job, but they don't even like it. I won't be put in a box. Nobody telling me what I... Právě bolo mě to hodně. Chvilku jsem dělal hvězdičky, protože Miki to dojel. Chudák nešťastně trefil mě poprvé do ramene, pak se mu to svedlo a trefil mě na hlavu. Hnedka se omlouval, to věděl, že mě trefil a v tu chvíli jsem myslel, že budu střídat, ale dal jsem se dokupy a dochytal jsem to. Na překvapení o jedného mení jsme jich tlačili druhý polčas. Že lidé hrát poslední minuty a napadali nás a v podstatě se z toho stal takový trošku boj může proti může na hřiště, protože jsme ten druhý gol nepřidali, tak to byly prostě nedvěří konce.
Upřímně jsem čekala, že Slávie ještě přidá tak jeden, dva kousky. To se nestalo, nicméně si vezou domů výhru 1-0, takže Slávistům gratuluju. Ale Liberci chci vyseknout poklonu, protože si myslím, že podali velice statečný výkon i v těch 10. Na samotný závěr bych chtěla říct, že si možná příští týden dám pauzu, protože taky jsem jenom člověk, uvidíme. Maximálně jeden zápas, jo? Tak prosím vás, pokud nebudu točit, tak se neděste, rozhodně nekončím. Tak se mějte, čau.